Nitro. 27. březen 1942. Obec Malinovka. Třetí armádní svaz maršála Žukova odrazil silný útok německé armády vedený na východ a sám zahájil protiofenzívu. 28. letka gardového kapitána Česlotova zaútočila na nepřátelské letiště poblíž obce, jak už jsem řekla, Malinovka. Vojáci, je třeba provést nebezpečný útok na nepřátelské letiště. Dobrovolníci, Pětrov, Alexej. Zde. Zde, soudruhu kapitáne, platí ještě, že za každé sestřelené letadlo budou dva stakany vodky. Tak jest, Pětrove. Proveďte rozkaz. Provedu. Odchod. Pochodem vchod. Raz, dva. Tak mladí naval. Vraťte se mi v pořádku, chlapci. Petrové, vidíš letiště? Vidím! Letěli jsme do útoku, letěli jsme za úsvitu. Ratatatabum! Letěli jsme za úsvitu, letěli jsme do útoku. Ratatatabum! Ratatatabum! Petrové! Sakru Petra! Petrové! Útok! Alexej byl vzrušen, neměl strach před smrtí, ani pocit nebezpečí. Dělal si starosti o jiné věci. Zda zbrojíři přeskoušeli kulomety a děla, zda se osvědčí nový mikrotelefon v nové kukle. To všecko proto, aby mohl přinést na německé letiště smrt. Už přichází smrt. No jo, no. Ein, zwei, das darf nicht starten, ein, zwei. Bosor, nepřátelská letadla, kryjte se. Jsem raněn. Tak je vidno na smrt. Ale ten takto, ty Finhaj, vůbec není spravedlivý. Já jsem chtěl ještě vidět Vánoce. Vítězství! Alexej se vracel na své letiště, když v tom je.
vrátil z boje a Alexejovi zbývá 5 minut a pak mu dojde benzín. Už mi to kouření nechutná. Bum! Něco obrovitého udeřilo do korun borovic a mrštilo sebou o zem, až celý les zasténal. Je, los sotva stačil skočit do křoví. A vlci zalezli do lesního houští. Fuj, tohle byla šlupka, ale mi to urvalo hnát jenom nic. S Bohem, Iliušine, letadelko mé milé. Vydám se k našim. Zvířátka, tady jsou nějaké nohy a jsou ještě teplé. Pojďte si dát. Musím to povědět lišťatům, lišťata. No! Člověk, sežeru člověk. Medvěd, proha, co mám dělat, rychle, revolver, kde ho mám? Až! Boříšku, co z tebe udělala válka, jedeš? Sežeru tě, člověk. Aha, zase, až. A co jsem to udělal? Vyplýtval jsem mi poslední patronu na medvěda a přitom jsem si ji chtěl schovat na fašistu. Ale nevadí. Vydám se rychle k našim. Ale kterým směrem se mám dát? Kudy? Bitte, ein top. Schmeckt gut. Němci. Kdo tohle to vařil, teď se to nedá žrát. Čechoslováci, budu jim muset hlásit. Jevěn má do šašlika. Naši! Budu si počítat kroky, aby mi to rychleji uběhlo. 1 a! 2 a! 3 a! 4 a! Tak se plazil ještě den. 2 3 Ztratil pojetí o čase. Všecko mu splývalo v jeden plynulý řetěz automatického úsilí. A ke všem útrapám se přidal ještě jeden nepřítel. Hlad! Chápete to zase? Hlad, to je hrůza! Tak jsem k dnešnímu dni ušel 5823 kroků. A co je mi to platné, naši pořád nikde? A já mám takový hlad, jak mi svíra bříza. Četl jsem v jednom odborném časopise, že prý kůra z břízy. Fuj, lhali hoska jako peliněk. No, jaký já mám hlad, jak já bych jen, dal bych si třeba citron. To jsme vždycky s Natašou na Jaltě, to bylo před konferencí, a to je jedno. Natrhli plný koš citronů, Nataška, kde pak její konec? Ne! Nataška se už nutně nechtěla svléknout, kde pak Nataška? Nataško, svlékni se, nesvléknu, co jsem říkal? Kde je? Je pryč! A já mám pořád takový hlad! Svírá mi útroby, jako by se mi tam usídlilo nějaké odporné chlupaté zvíře. Ech, mě chužinou prázdná, jak bych tě naplnil čokoládu. Konfetky. Konfetky, čokoládové konfetky, ty mi vždycky dosívala Zinaida z práce. Byly zbalené v takovém zajímavém stanu, ale co je mi to platné? Je. Co tady děláš, Zinaido? Přišla jsem si pro tebe. Ne, ještě ne. Dobro. Jsou to asi jen přízraky. Vypořila se jako tým. A já pořád hladším hlad.
ne masem. Ech, to mi vždycky Ninočka napekla dva plechy pyrohů. Naspal jsem se až k prosknutí, zapíjel jsem to kvasem, ech, kde jsou ty časy? Ech, Ninočko, Ninočka vše měla zlého muže, zlého muže. Hotový obr to byl. Hotový obr, kde znám? Vypryč, všechno se mi to jenom zdá. Dupi, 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 du. Ježek! Dupi, dupi, Ježečku, podjedáčku, pojď sem. Pojď k páničkovi, pojď. Dupi, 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 dupi. To máš, Ježku, to máš, ty ohavné nečisté zvíře. A, to je bolest. To je bolest, koukala jsem si padíli. Ale nevadí. Mám zase kus čerstvého, dobrého, sytého masa. A mohu se dosyt a najíst. Po Ježkovi po této první skutečné potravě, kterou požil za poslední dny, se mu začal žaludek křečovitě svírat. Alexej neměl tolik vůle, aby vyčkal, až ostrá řezavá bolest přejde. Udělalo se mu nevolno. A začal... Zmučený Alexej vyčerpáním omdlel. Nelítostná příroda mu však přichystala další překvapení. Krám se ochladilo, vlhká mlha visela nad lesem, vítr se obrátil a vanul od severu a zmrazil ji v led. To je hrůza, v led, jej! Nasněžilo! No, tak teď mám opravdu na vybranou. Buď to umřu hlady, anebo tady zmrznu. Nepřeháněli, když popisovali kamarádovi dokonalé zařízení moskevské nemocnice. Před válkou byla klinika, v níž známý sovětský vědec... Známý sovětský vědec zkoušel nové metody rychlého ozdravení organismu. Uvnitř oslněvě bílých zdí ozývalo se sténání. Jak se na frontě stupňovala naše ofenziva, rostl příliv raněných. No jo. Široké jsou lány pod Stalingrádem.
bez konce, bez konce ty své. Všechno bolí, kamaráde. Odkud jsi? Ze Sibiře. Pátý tankový. A ty? Šestá letecká. Co pak nám? Nám je vlastně hej, ale tady ten chudák pořád v bezvědomí. Kde to jsem? V Moskvě. V Moskvě? Kolikátého je dnes? 5. dubna, vousáči. Jaký rok? 1942. Ležím tady už od občanské. 23 let, vousáči. 23 let. A co je nového ve straně? Chlapci, povídejte. Vývodský Zinově, Plechanovco. Já jsem vousáči, víte, že je pořád válka. Válka, ano. A co? Pořád na koni se šavlí v ruce, co? I kde pak, vousáči? Teď máme jiné koně. Mm-hmm. Železné. Říkáme jim tanky. Vousáči, chtěl byste slyšet můj příběh a příběh mého tanku T-34? No ano, ano. Opravdu? No to je vynikající. Vousáči, tak tedy poslouchejte. Poslouchejte. No, já jsem ze Sibiře. Původně agronom, ale když začala ta válka, narukoval jsem až tankistům a vyfasoval tank T-34. A toto je můj příběh, no tak si ho poslechněte, vousáči! Uh-huh, poslouchám. Agoň! Zasah! A, was ist das? Das ist für die Tankstelle 34, Feuer! Schneller Feuer! German, bitte! Das ist mir nichts! Feuer! Schnell Feuer! Freundschaft! Ja, die da, Freundschaft! Du machst! Ah! Adam Ledauschi! Honem! Na něj! Na něj! Kuky mám se škazenou na tvář! Hlavně, aby nechytla munice! No
Tankista. Mm-hmm. Tak takhle, chlapci, vypadá zápas mezi životem a smrtí. Uklidni se, chlapče, to bude dobré. Naděje na přijetí žádná. No. Co to? Co to se mnou je? Ještě nepřišel tvůj čas, kvostivé. Vrať se zpátky na zem k lidem. Teplé světlo mě volá, ten tunel, Ale ne, ještě není dobojováno. Ještě mohu ovládat tank T-34. Musím zpátky na zem. Zima, sestři, pokrývku! Chtěl tady někdo z vás pokrývku? Tamhle Gvozděv! Ale prosím vás, Gvozděv! Já! Profesore, zázrak! Zázrak v našem ústavu, to je nesmysl. Apropo, Klaudie, je tady nějaká zima, co je s Gvozděvem, netopí? Šáhněte si! Klaudie, takovéhle familiárnosti, to mi se mne ta... No. To je kosa, chlapi. Gratuluji, Gvozděve, budete žít. Apropo, Klaudie, tu pokrývku, ano? Jistě, profesore. Slyšeli jste? Já budu žít. No to je úžasná zpráva, gratuluju. Já budu opět řídit tank T-34. Ano, ano, ano. Já budu opět bojovat! No to je výtečné. No poslouchejte mě, já budu žít! Ano, my jsme to slyšeli. Já budu bojovat! No já budu jezdit s tankem T-34! Drž hovu, Gvozděve! Mezi vojáky se začalo vyslovovat jméno Stalingrad. Vojáků touha vyrostla ve svíravý stesk. A nucená nečinnost v nemocnici se stávala nesnesitelnou. Ta nečinnost je tak mučivá a nesnesitelná, to je hrůza. To je strašlivé, ta nečinnost, to je strašlivé. Ech, Kvozděvovi tomu je, hej? Samozřejmě žádný milenec už z něj asi nebude. Na zohrnou tvář, jenomže do tanku si klidně sednout může, tomu nikdo nezakáže. A co já? Prý invalida. Nejraději bych se na to na všechno vykašlal. Ovšem, četl jsem kdysi v jednom odborné časopise. Klaudie Michailovno! Klaudie Michailovno! A to máte pořád, Klaudie Michailovno, sem! Obléknout profesora! Smléknout profesora! Vždyť já jsem jenom obyčejná žena! A teď ty protézy! No tak co to tady máme? Možím!
vnitra přinesla Klaudie Michajlovna k Alexejově posteli uzlíček a v něm... No co asi? Pár nových žluťoučkých skřípavých protéz. Mistrně zkonstruovaných na míru. Protézy byly obuty do nových žlutých bot vojenského typu a působily dojmem živých obutých nohou. To je nádhera, jejde. Klaudie Michajlovno! Klaudie Michajlovno, máte? Jde vám, holoubku sivý. Tak tedy nasazujte. Tak. Levá? Výborně, ještě pravou. Ano. Taky sedí. Hned je vyzkouším. No. Ale kdybyste chtěl všecko hned, mladíku, nejdřív je trénink. Uplynulo několik dnů. Týdnu. Správně měsíců. Klaudie Michajlovno ještě. Ale Klaudie, co vám to udělá? Ještě, prosím. Ještě jednou, tak dobře, naposledy. Tak dobrá. A? Stalingradská bitva skončila a na frontě se připravovala ofenziva. Z fronty se ozývalo úpěnlivé volání do boje, do zbraně, každý schopný muž. No tak chlapi, nesíte tady jako pecky do boje, do zbraně, střílet, pum, zabíjet, sakra. Ješ, čerte! Alexej, vizita! Co bude dnes k obědu? Alexej, pyrohy plněné masem, brusinkovou zavařeninu a trochu kvasu. Dobrý vtip. Tak Klaudie, jaký je stav raněných? Profesore, máme zde jediného. Má amputované nohy a zašívaný konečník. Tak ten na frontu nemůže, Klaudie. Necháme si ho tady jako nemocničního zřízence. Tak pojďme. Tak. Cože? Nemocničního zřízence? No to se... Profesore, vraťte se! Profesore, to bych nepřežil. Ne, já skončit jako nemocniční zřízenec, to rozumíte, já jsem prvotřídní letec, já jsem stíhač. Profesore, prosím vás. No dobrá, uklidněte se, mladíku. Klaudie, připravte silomněr. Vyzkoušíme si ho. Silomněr? Prosulý silovněr profesora Vasilie Vasilieviče. Tak do toho, chlapče, jsem velmi zvědav, no. Kamarádi, držte mi palce. Tak jak jsme na tom? Výborně, to je slušný výkon, ještě chvíličku vydržte, ano? Praskají mi žilky v očích! Tak jak jsme na tom? Profesor, já musím přidat! Ale ne! Alexej, ještě chvíličku vydržte, no tak... Takhle už to nepůjde. Musím to tady zkusit jinak. Co to slyším? Výborně, gratuluji! Tak tedy vzhůru na frontu, nebudeme to prodlužovat. Tak já zase můžu zpátky na frontu. Tak.
Moskva, hlavní nádraží. Nastupujte si urychleně do osobního vlaku na frontu. Chabarovsk. Vlak naprosto stojí na druhé koleji a stojí zde pouze 2 minuty. Urychle nastupujte. Ech, durák. 3 ruble za vodku. Tu máš. Dobrý den, Vespole. Petrové! Alexej! A propos Petrové, co tady vlastně děláš? Ale to víš, byl jsem kupovat propluk vodku. Jak modravě září v paprscích zapadajícího slunce. Jsem démon alkoholu. Dej se mi celý. Budu ti matkou. Dáš, i otcem. Budu ti rodinou. Až si dáš, tak zčervená. Ech, Petrové! Co kdybychom si zaspívali nějakou starodávnou vojenskou? Kuličko, kulata! Říkají, děvenko. Anjuta. Tak, Anjuta. Ech, Anjuta! Anjuta! Je. Tobě ale hezký strýček. Teď se mi líbí. I tebe je. Co pak to je? Takové teplo neznám. Co já hovorím? Je, co pak to je? Co se to všecko děje? Děvčátko, neviděla jsi tady takového vojáka, takového strýčka? I viděla. Výborně. A máte ještě v chaloupce rozpálenou pícku a na ní měkké kožešiny? Jak to myslíš? To víš, děvča. A nemohla bys mi to ukázat? I to víš ty. Ani to. Ani to. Vojáci, je třeba provést nebezpečný útok na nepřátelské letiště. Dobrovolníci, Pietrov, Alexej. B. Abych nezapomněl, Alexej, Litvám pořídil nový samaliot. Tak si to važte. Odchod. Provedu. Pochodem, vchod. Raz, dva. Jich. Tak mladí na válku. Vraťte se mi v pořádku, chlapci. Je,
Alexej byl ohromen, když viděl, jak sovětská aviatika za ta léta pokročila. No opravdu byl ohromen, uvidíte. Ech, to je něco úplně jiného, než ty staré chyšáčky. Výkrut zprava, výkrut zleva. Vidíš, Petrové, kdy ale co? Petrové, vidíš letiště?